Můžeš, do toho. Kuný, tebe poznať to však. To je Jirka Kundát, jo, kde vidíte tam. A jo, kolo. Počkej, Daniela, ne. Takhle mu tam hoď klidně. Ty von. Ty závodník. Zdar. Tak ještě si pak, ještě projeď. Jo, už jede. Ty vole. Ještě váš. To je mrtko jak pras. Ty vole. Hej, Kundát, ale pičo, ty díky škola. To je fakt bicycle Ty díry v tom. Tak tohle už kolo A nikdy teďka to nepojede.řední a zkus to rozjet, jak to začepe. Jo, to je taky pěkný záběr. Ty vole. Sedí tak a tak.